Čau, vítám tě u videa, dneska to je spolu. V minulém díle jsme si pokecali s Johnnym Dreddem, dostali se k sci-fi lodi, předložili pirátskou knihu, no a našli ufonku, se kterou dováděl kapitán. Teďka se jdeme podívat na kapitána, takže sebereme tady kružítko. Kružítko. 9 let ho na základce nemůžu najít a tady se zrovna válí. Ale tohle je stejně k ničemu. Chybí mu jeden konec. Nebudeš ho brát, jo? Milenci si tu, koukám, nenápadně zapnuli nevinně působící červený světlo. No, padá to tak. Tak se nám podívat. No teda... Skafandr. Skafandry se mi vždycky líbily. Každý v něm vypadá jako chodící sněhulák. No, tak si pro mě z kapitána. Dobrý den, pane. Leží se vám pohodlně? Špatně jsem vám rozuměl, zopakujte to. Mimochodem, já jsem Pangrác, a vy? Hezký jméno. Píše se to se 2 m, anebo s 1? Já vám sice nerozumím ani slovo, ale hádám, že chcete, abych vám sundal ten roubík, že jo? No! Nebo byste radši, abych vám zaspíval? Ne! No, tak ukažte, vyndám vám ten roubík. Tak a je to spokojen? Co jste mi to předtím chtěl? Chlape mizerná, vy jste snad natvrdlí. Říkal jsem, rozvažte mě, a to asi 4x. No vidíte, já si to myslel, ale nebyl jsem si úplně jistý. Tak odvážete mě nebo ne? To ještě nevím. Možná se vás nejdřív zeptám na pár otázek. Zeptat se na Bela. Chtěl jsem se zeptat na tohodle chlápka. Neviděl jste ho? Možná viděl. Nějak se tu pořád motal, ale neměl tu co dělat, stejně jako vy. Ale nemluvil jste s ním? Nevíte, kam šel? Myslím, že použil náš teleport. Jak jako použil telepat? Teď je to jenom kulisa. Věřte si, čemu chcete. Aha, tak to je zajímavý. Billy prošel teleprdem, teleportem. Musím za ním. Mohl byste mi vysvětlit, proč tady ležíte spoutanej? Není to snad jasné? Přepadli vás ufouni? Ale vůbec ne. Vlastně tak trochu jo. Tak vy jste snad nemluvil s tou ženou Borgem venku? To víte, že mluvil. Ale chci to slyšet od vás. Jeden nikdy neví. No, my jsme prostě chtěli vyzkoušet takové to přivazování, no. Rozumím. Ale už jste zapomněli vyzkoušet to odvazování. Přesně tak. Zeptat se na piercing. Koukám na ten váš piercing. To je součástí povinností kapitána mít diamant v pupíku. Nedělejte si legraci, člověče. To je dárek od té ženy venku. Ale když už o tom mluvíme, nemohli byste si ho vzít? Stejně to nemůžu nosit kvůli manželce a navíc se mi to vůbec nelíbí. Zase ho ale nechci vyhodit. Jen berte, stejně je to určitě falešné. Všechno je jednou poprvý. Dokonce i sundavání pupečního piercingu svázanému nahýmu vesmírnému kapitánovi. Tak já ho teda beru. Hlavně opatrně. Nebojte, budu něžnej. To je pěkná trofej. Zeptat se na teleport. Myslíte, že byste mě mohl poslat skrz ten váš teleport? Potřebuju se dostat za tím chlápkem z fotky. To bych určitě mohl, ale má to pár podmínek. Hádám, že asi budete chtít rozvázat. Bingo, chlapče, to je můj první požadavek. A nevíte jak? Vypadá to, že si vaše partnerka dala záležet a zvolila kožený opasky. Člověče, to není moje partnerka. To je moje... To je jedno. Zkuste trochu myslet. Přesekněte to nějak. Překousejte. To je fuk.
Nebudu vám tady přece ohlodávat ruce. Co kdyby někdo přišel, radši vymyslím něco jinýho. Okej, nějak... Třeba... Ne, tady tím nožem? No, tyhle kožený pouta tímhle tupým nožíkem nepřepižlám. Aha, dobře. Tak doutnička si dáš. Neříkám, že to nepůjde. Ale kapitán by asi moc nadšenej ze spálených rukou nebyl. No, chtěl rozvázat, tak jako... Dobře, no, tak střepem. Jo, tím střepem by to mohlo jít. Dobrý. Tak a je to. Jste volnej jako pták. Děkuji vám, chlape. Pustíte mi teď ten teleport? No, to nepůjde. Teď, když se po výpadku proudu znovu nahodil systém, tak bych na spuštění potřeboval svoji kartu. A ta je s ostatníma kartičkama v píchačce. Ale to může trvat věky, než ji najdu. To může, ale že jste mě odvázal, trochu vám pomohu. Moje kartička je jako jediná z kovu. Tak to potřebuje jako vážně? Magnet, kovová vstupní kartička? Není z roztavených hřebíků, člověče. Je to nějaká extrémně odlehčená slitina, aby ta karta nevážila čtvrt kila. To by bylo nepraktické. Jo, jasně, tak díky za popis. A kromě té kartičky to bude všechno? Na které planetě kapitán lodi pouští podle vás teleport skoro nahý? Na Nahuinu. Těma straníčkama si nepomůžete? Dobře, dobře, pardon. Takže na kartičku oblečení, a oblečení. To bude vše? Jo, to bude všechno. Tady nebo sebou. Tak, tady máš... Tady máte tu svou uniformu. Děkuji vám, mladíku. Takže ještě kartičku z píchaček a bude to. Tak co tady ještě je? Tady ještě okno. Okno, ze kterého je vidět ven předloď. Aha. A tady je ten skafandr, červený světlo. Je, to je země. Že ten prstenec nenosí pořád, moc jí to sluší. Ty jsi byl v pankráci. Můžu tady ještě něco použít? Diamantový piercing? Na jo, to vyšlo. Použiju piercing místo jednoho konce a budu mít pilku na sklo. Okej, okay, nevím, co je teda bude pilka na no, sklo. No, pokud je to jen zirkon, tak jsem si právě vyrobil jen hodně přihřátou rýsovací pomůcku. Okej, okay, nevím, jaký sklo bysme měli. Nějaká gumová hadina. Přehřezat. Teda, no, sklo prostě na co. Ale tak tady byly ty... Co je ale kartiček? Podle mýho zdravýho odhadu tak asi 2342. A kapitánová je ta lehce kovová. Mít tak magnet. Nemám, no, žádný. Není to sice moje gusto, ale jinak to nepůjde. Ne, můžu zapálit, okej. A hele, vážně zbyla jen jedna. Dobrý, už jsem se, že budu muset hledat... Teď ji neseberu. Ta kartička bude žhavá jako srna v říji. Třeba rukavicí sebrat? Rukavicí ne. Mohl bych ji zničit a pak se nedostanu do výtahu. To máš pravdu. Tak vzít to pod prsenek. Znám i lepší využití pod prsenek, ale teď se mi hodí jako náhražka azbestu. Ještě, že je to 85E. Menší by pálila. Jsi nějaký odborník, pan Krátce, na tohle to teda. No tak mu to jdeme dát. Tak pojď. Tady máte kartičku. Tady máte kartičku, pane kapitáne. Děkuji vám, mladíku. Tak jsem sehnal všechno, co jste chtěl, takže teď je řada na vás. A cože jste to chtěl? No, přece jestli bych si nemohl vyzkoušet ten teleport. Ale ovšem, jen potřebujete skafandr. Na co skafandr? Teď přece nepojedu nikam na oběžnou dráhu, nebo jo? To ne, ale ten teleport je tak zkonstruovaný, že přemysťuje jen to, co je uvnitř našeho speciálního skafandru. Ten skafandr to nikam nepřenese, jen jeho obsah. Ne. Jo. A můžu použít ten skafandr, co tady visí?
Můžete, ale je vyfouknutý. Tak ho neoblečete. Musíte ho nejdřív nafouknout. Někde tu byla hadice a čerpadlo. No to byla tam dole. A moc ho nepřifoukněte, stačí malinko. Až to budete mít, vlezte si ve skafandru do teleportu a já vám to zapnu. Teď mě omluvte, jdu se převléci. To čerpadlo jsem viděl dole před lodí, ale ze spoda ho sem nedostanu, sakra. Tak vezmeme ten skafandr, ne? Tak asi vemu ten slušivej skafandr dolů před loď a nafouknu ho. Yes. Tak to nepůjde. Ten váží snad tunu. Takhle se do něj ani nenavlíknu, na to, že ho někam nosím. Teď už mi to došlo. My? Tady tím kružítkem vyřežeme otvor. Tak schválně. Tím otvorem pak hodíme tu hadici dolů a tam dole to napustíme. Nevěřím. On to je vážně pravý diamant. Ten kapitán ani neví, jak je štědrý. Dobrý, no, tak jsem na to přišel. Takže dáme dolů. Tahle ta gumová hadice by se mohla hodit na ten skafandr. Yes. Akorát je celá potrhaná, sakra. Kdo mi ji zašije, když tu nemá maminku? Tak zeptáme se tady tohohle stvoření. Promiňte, že obtěžuju, ale neuměla byste zašít tuhle hadici? Ukažte. To by neměl být problém, ale nemám šitíčko. Nedávno jsem něco opravovala, ale už si nevzpomínám, co to bylo. Dokrychle. Ženská, myslete. Závisí na vás. Klid, klid. Nechal jsem se trošku unést. Já vám to šitíčko donesu. Dobře. Co jen se tady mohlo rozpárat? Třeba ten plišák, ne? Yes. Tak šupak to tady máme v kapšičce. Šitíčko. To je nápad, dávat si šitíčko do plišáka. To nikdy neslyšela o šuplíku. Ty ten plišák byl v šuplíku, že jo? Takže v podstatě si to dala do šuplíku. Tavi... Počkej. Tady máte svoje šitíčko. Děkuju. Tak mi teda zašijete tu hadici. Dobře, jdu na to. Vydržte chvíli, hned to bude. Jasně. Nějaký čerpadlo. Vypadá to, že na vzduch, ale možná... Já to už jsem slyšel, tak už to máš zašitý? Můžu. Yes. Ale jistě. Chtěl jsem se zeptat, jestli už jste to zašila. Zašila. Bylo to těžší, než vypadalo. Takže ale... to nebude zadarmo. To dneska není. Koukám nic. A co byste si tak představovala? Tabák. Prvotřídní tabák. Je, tak takže má tabák. Náhodou. No, udělám, co budu moct. Náhodou, tak vám zatím mám. Děkuju. Není zač. Tady mám od... Mám Dreda. Tu tenhle ten kvalitní doutník až z dalekého komunistického ostrova. Nechcete? Ne, povídám, že chci tabák. Jinak nebude žádná hadice. Ale doutník je přeci... Aha. No dobře. No tak to je zase prekérka. Jak udělat z doutníku tabák? Vždyť je to skoro svatokrádež zničit tak krásný doutník. No, ale co se dá dělat? Sakra, ten krám je tak kvalitně udělaný, že ani nejde zlomit. Musím ten tabák z toho doutníku dostat nějak jinak. No, tak si třeba zeptat. Depák. Tak třeba teda do teleportu. Tak ty můj malej Fidele, tady se mi na chviličku polož a nejbat. Aha. Takže teďka vypneme proud. To se stačí zavřít to rukavicí, možná, co? Strej do Fidely a doutník je v prášek rozdrcen. Pankráci. To se otevřená. Hezky z toho vypreparuju ten vysypaný tabák.
počkej, co nám? Tady máte tabáček, paní. To si dáte do nosu. Ukažte. Prosím, neměj žádný keci. No to je vůně. Tak tady máte tu svou hadici. Děkuju. A to šitíčko vraťte do plišáka. Samozřejmě. To víš, že jo? Vrátím leda kulový, duško. Je to tak. Čus, už se neuvidíme. Tak. Nasadíme. Nejdřív to prohodím oknem. Snad se trefím. Jo, teď ještě ke skafandru. Ano. A je to. Doufám, že ta hadice vystačí. To já taky. No, dobrý, vypadá to, že vystačí. Tak to připojíme. To je štěstí. Pasuje. Nějakej emzák tam nahoře mě má asi rád. Asi jo. Tak zapneme. To čerpadlo vypadá nějak pochroumaně. Chybí mu jedna noha. Měl bych to asi něčím vypodložit, než to pustím. Dobře. Tak tou knihou to už nepotřebujeme. Tak a čerpadlo je zas v rovině. No a teď už to může zapnout? Jo. Tak to by mělo snad stačit. Snad jo. Doufám, že jsem to nepřehnal a ten skafandr neprasknul. Snad ne. Vypadá to, že je dobře. Skafandr naštěstí neprasknul. Hadička vypadla. Budu dělat, že jsem to tak celou dobu plánoval. Taky díky bohu za to, že v tom čerpadle bylo to helium. Jinak bych ten skafoš nikdy neuzvedl. Tak jdem na to. Tak to bylo to zajímavý nový. Ten vypadá. Miláčku, to jsi ty? Co? Ale to není miláček, ale já jsem připravený na ten váš slavný, mocný teleport. Aha, to je ten Mablas. A máte skafandr? No jasně. Dobře, tak spouštím. 3, 2, 1, start! Bo spicerki. No, páni, to byla jízda. Kde to jsem? Nějaký western. Tak tohle se mi zamlouvá víc než ty scifárny. Už teď se cítím jako starý drsňák Clint Westwood. Stop! Co to je? Co tam sakra dělá ten chlap? Vyhoďte ho někdo! Tady se nedá točit! Pardon, promiňte, já nevěděl, že se tady zrovna točí. A co bysme asi tak ve filmovém ateliéru dělali, co? Pořádali závody švábů? Nezlobte se, pane bože, totiž pane Rejžo. Říkejte mi, jak chcete, ale vysvětlete mi, co tu děláte, chlape. Castingy už dávno skončily. No, víte, hledám jednoho pána. Jmenuje se Errol nebo Billy Cario. Sice mi to něco říká, ale nemám páru, co? Zeptejte se starýho Indiana v baru, ten tady zná snad každýho. Hlavně už ale vypadněte ze scény! A že jsem tak smělej, co tu vlastně natáčíte? Nevidím žádný herce. To jste přesně vy, lidi! My tady už 3 hodiny čekáme na takový ten klasický chuchvalec suchýho křoví, až se přežene náměstím. Musíme to natočit do večera a ten chuchvalec furt nikde. Kdo má ten chuchvalec vůbec na starosti? Nejste to náhodou vy, co? No, teda promiňte, chuchvalce, ale já nehraju. Ještě tak kládu. No, co se dá dělat? Kašlu na to, vyhlašuju pauzu! Doneste mi někdo kafé a pizzu a vdolek a muffin a pivo. Tak to jsou mi teda věci. Možná jsem zrovna promarnil životní příležitost zahrát si chuchvalec. To teda jo. No tak, dáte to prskou matku. To je ale hezký koníček.
Každý by měl mít koníčka. To mým koníčkem je nepřibližovat se ke koníčkům. No pokud to něco dobra, nesnáším, dobra. Tak je to dostat pod kovou do palice. Aua! Au! Aua! A hele, pistole. Kvér, pistole, Colt a navíc moc pěkný Colt. Sice jsem zapřísáhlej pacifista, ale i tak bych si ho rád vzal. Klid, koníčku, klid. Jauajs! Kruci, mále mi vykopnul zuby. Musím na to jít jinak. No, ten ti teda dal. Zastřelíme ho. Tak ho rozpáráme. Tak ho podpálíme. Tak ho umámíme. Ne, dobře. Tak jo, Havran. A Havran sedí. Na tváři měl vážnou líc a nezvedl se nikdy víc. A pak, že si z hodin literatury nic nepamatuju. Šibenice. Ta šibenice vypadá jako pravá. Hádám, že toho rejžu by to asi nikdo naštvat neměl, když tu má na povel i šibenici. Tak, tohle je už od pohledu pěknej parchant. Ty blond vlasy, vykulený oči, chytráckej úšklebek. Je, když jsem to já? Co má tohleto znamenat? To nevím. Je pod tím něco napsáno. Je to blízko, hombre. Hombre, další vzkaz? Pro mě? Ten mizera Billy si se mnou pěkně hraje. Jdeme do hospody. A tak tomu říkám bar pro pravý chlapy. Doufám, že tu mají čokoládový mlíko. Snad jo, pankráci, snad jo. Tady je zase věcí, pouta. Tak tomu říkám obchodní tah. Tady určitě zákazníky poutaj ke stoličkám, aby nemohli odejít a museli dál pít. Krucinál, akorát jsou zamčený. No, tak. Co to ještě máme, kytka? Myslím, že znám někoho, komu by tohle udělalo radost. Koho myslíš? Jako myslíš to koně venku? Co? Jen papej, koníčku, správná strava je důležitá. Pane, jo, to je přímo turbotrávení. No, to teda. Měl bych to po něm asi uklidit, aby nikdo nenadával, ale holejma rukama na to nešáhnu. Ani se svářeckýma rukavicema by se mi do toho moc nechtělo. Tak, máme něco čím to vzít, to se nemáme. Tak jdeme zase zpátky teda. A vlajka Konfederace. Koukám, že se to tady zaseklo před rokem 1963. Jo, přesně tak, já umím dějiny, haha! Tak, omlácená zeď. Koukám, že je tady omlácená celá zeď, asi je tady zavedený bouchací systém. Stejně jako u nás, když nefunguje televize. Zkusím si taky fláknout. Pojď. To je dobrý, haha. V obraz nějakýho jezdce. V obraz nějaký klisničky. Hot. To ví umělecký dílo. To by se dílo. Potřebovali schodit. To vypadá jako demižo nějakýho skvašenýho moku. Bůh ví, co v tom je? No, my bychom potřebovali schodit tady ten obrázek tý klisny, aby jsme odlákali toho koně, protože by se na ten obrázek koukal a nedával by pozor. A tady je to taky omlácený. Takže potřebujeme... To je dobrý, haha. ...pan demižo nějak posunout, teď můžeme... Schodit i tenhle obrázek. Tak se tam třeba Indian. Dobrý den. Dobrý. Zeptáme se na pouta. Chtěl jsem se zeptat tady na ty pouta. Jo, s těma dělá Róza pěknou show. Nazvala ji erotické zatčení. Okay. To zní zajímavě, ale já bych spíš dneska potřeboval vědět, dost. Jestli nevíte, jak je odemknout. No přece klíčem. Vážně? Vy jste ale hlava. No, a kde pak jsou ty klíče? Roza je má někde schovaný. Prej na to přijde jen ten, co si třikrát vrzne. To si dovedu představit. Aha,
No, tak se tam... Prosím vás, neznáte pána jménem Errol Kario? Ukaž mu tu fotku. Jména já si nikdy moc nepamatoval, blondiáku. Mám tady i fotku. Jo, to je tady ten... Skurvisin. Znám ho. A každej, kdo je jeho přítel, je můj nepřítel. Tak tím pádem jsem tvůj přítel. Tak to se nemusíte bát. Já s ním mám taky nevyřízený účty. A co vám proved? To nejhorší, co může chlap chlapovi udělat. Poběhl vám klíčem auto? Teda koně? Ale ne. Přebral mi Rózu. Myslel si, že to nevím. Hráli to na havraní pírka. Vždycky jí podstrčil pode dveřma havraní pírko a ona otevřela. To víte, Róza jinak nikomu neotvírá. Aha. A kde je teď, nevíte? Myslím teda ten chlápek. Kdybych to věděl, tak byste to poznal podle jeho hlavy, co by visela nad barem. No, to mi mluvíte z duše. Musím někde sehnat havraní pírko a dostat se k té Róze. Za každou cenu. Ta bude určitě Vobilovi vědět hodně, jestli jí svět. Asi jo. Tak zeptám se na... Potřebuju vědět, kde najdu tu Rózu. Tak do toho ti je velký kulový, Greenhorne. Ale já tady vyšetřuju důležitý případ a musím nutně za ní. Na to zapomeň, blondiáku. Tam já nikoho nepustím. Ledaže? Co zase? Ledaže co? Leda, kdybys mě porazil v karetních skořápkách. Víš, já tady trčím už dlouho a nikdo tu se mnou nehraje. Pokud si zahrajeme a ty vyhraješ, můžeš v rychlosti nahlídnout k Róze. Okay. Pokud prohraješ, tak ti budou muset nadále stačit tvoje vlastní představy, skrčku. Aha, vy víte, jak dávat lákavý nabídky. No, ještě si ji promyslím. No jestli si ji nepromyslím, prostě jdeme chci hrát. Chci si zahrát ty skořápky, jaký je princip? Jednoduchý. Já vytáhnu karty, jedna z nich je rudý eso. Ty musíš poznat, kde je. No dobře, tak ukažte. Dávej pozor a pekelně se soustřeď. Okay. Kde je eso? No. Že to je něco? Špionážní hodinky? Kde selže postřeh pomůže technika? Zapnu si infra. Esa se dotýkal celkem dlouho, snad tam bude nějaká tepelná stopa. Jasně. Jo, něco tam vidím. Dobře, takže druhá zprava. Myslím, že to byla druhá zprava. No jo, sakra, máš pravdu. Jak jsi to věděl? Mě ještě nikdo neporazil. To víte, instinkt. Tak a teď mě řekněte, kde najdu Rózu. No dobře, je to tady po schodech nahoru. Je to tam hotovej ráj, mladej. Je, ráj? Tam jsem se chtěl vždycky podívat. Tak, teď máš možnost do ochu. A díky za hru. Za málo. No. Dobrý den. Dobrý. O něčem popovídat? Jo, měl bych na vás otázečku. Humanitua, tak se ptej. Venku je takovej kůň. Ten je váš? Ne, ten je našeho pana Rejži. Vůl jeden. Kdo je Vůl? Režize nebo ten kůň? No vlastně oba. Rejža je prostě pako a ten kůň je zase pořád tak nadržený, že se k němu až bojím přiblížit. To mi povídejte. Nevíte náhodou, jak toho koně trochu sklidnit? No jistě nevím, ale jednou jsem přijel jeden komparzista na svoji klisně a ten kůň na ní bez hnutí zíral celý den. Dobrý nápad, tak vám děkuju. Tak to je zatím všechno. Mějte. No tak tady máme... Říkal ten indián, že ten kůň venku je věčně nadrbanej. A tahle klisnička vypadá opravdu k světu, ta by se mu mohla líbit.
Jak to ale sundat dolů? No, musím bouchnout ty stěny. No. A hele, za tím demižonem je to taky omlácený. Možná bych dostal dolů ten obraz nad tím. Zkusím ho odsunout. Zkus. Já jsem teda ale máslo. Měl bych asi začít doma zvedat i něco jiného než plechovky piva. To máš pravdu. Tak, dobrý den. Dobrý. To neposune? Hele, pane Indián, o cože nedokážete posunout tamhle ten demižón? To má být vtip. Sleduj ty, Greenhorne. Ukaž se. To je co za prcek ten Indián teda. Tu vado, takhle to jednou rukou, jo, dokonce malíčkem. Šučíš, co? Říkal jsem ti to, jsem silnej jako bejk. No teda, podcenil jsem vás, jste vážně silák. To díky. Na to, že jste jen prašivá bledá tvář, jste docela fajn. Je, děkuju. Tak to je zatím všechno. Mějte. Tak jo. Teďka už takže pořádnou dosti. Perdu. Pojď, pořádnou tam, hoď, hezky. Skvělý. Tak, vezmu obraz. A mám tě v obrázku. Ta klisnička je vážně fešanda. Koník z ní určitě bude úplně hypnotizovaný. To jo. Takže, dáme tady obraz. Tak uvidíme, jestli ten kůň má takovej apetit, jak říkal ten Indián. No, pojď to tam. Tak a koníček se nesoustředí na kopání, ale na něco jinýho. Tak a teďka vám pistole. Kůň kouká směrem na tu klisnu, když budu rychlej, mělo by se to podařit. Teď! Pojď. Au! Ne. Doha. Ne. No, tak třeba spouta těma poutama ty kopítka. Pořád? No. Tady je nějaký divnej ten schod, vidíte to? Jak je takovej obehračný? To schodiště už musí být fakt starý. Vrže to jako klouby mýho pradědy. No, ale... Moment! Ten, no? Kdo třikrát tvrzne, říkal pan Indián. Třeba to je myšlený jinak než necudně a chlípně. No, právě, musím ty schody víc proskoumat pořádně. Tak pojď dolů. Tady. No jo? Vypadá to tu na nějakou tajnou skrýž? Že jsem si to nevšiml dřív, sakra. Tak holejma rukama to neotevřu. Tak co máme? Nožíkem? Multifunkční nožík by mohl opět zabodovat. To mohl, pojď. Yes. Sakra, taková perda zase. A do hlavy. No, ty si pěknou dostal. Tak co to tam máme? Tak se podíváme. A hele, klíček. Paráda, klíček, ten jsme potřebovali. A nějaký hambatý fotky do kalendáře. Aha. No fuj, co to je? To je úplně zvrhle nechutný. Vemu si je. Pěkně, pan Kráci, pěkně. Kaž, je to něco vidět? Není. No. Takže otevřeme tím klíčkem. Teďka si bude muset Róza kvůli mě vymyslet novou show, chudinka. No jo, tak jdeme svázat, spoutat toho. Tak mě? Zkusím aspoň nasadit ty pouta. Teď. Jo, paráda. Yes. No a teďka mu to vezmu, že? Teď už nemáš šanci, koni. Tak pojď. Aha, to máš za to, ty nevrlý zvíře. Ale pozor, bacha na mě. Já mám zbraň. Ve městě je teď novej šerif, Burani. Přesně tak. Tak se střelíme havrana? Moment, ten Indián přece říkal havraní pírko. Promiňte, pane havrane, mohl byste postrádat jedno ze svých vzácných per? Ne? Nic? No, tak jak myslíš. Tak, lítavče. Tohle město není pro nás dva dost velký. A kruci vedle. Bože, teď ode mě byl sotva dva metry. Ale spadlo z něj jedno pírko. No dobrý, tak aspoň, že to... Moc hezký havraní pírko.
Mohl bych si z něj třeba udělat psací brk? Ale prosím tě, jdeme za rozu, nebudeme si z něj dělat brk. Šoupnu ho tam a uvidíme. Oh, amore mio, ty se zvrátil, pojď ke mně. Dobrý den, asi nejsem úplně ten, koho čekáte. Co si to dovolujete, člověče? Kdo vůbec jste? Pomoc! Jestli voláte toho indiána od baru, tak s tím jsem se právě velice spřátelil. Mohla jsem si to myslet, omezenec jeden. Poslouchejte, nevím ani kdo jste a nezajímá mě to. Já tu mám důležitou práci. Chápu, natírání v obličeje 6. vrstvou líčení je raketová věda. Nechte si ty řeči a koukejte padat. Zeptáme se na Mohla byste mi něco říct o tomhle pánovi? Amore mio, totiž vůbec ho neznám, neotravujte mě. Náhodou vím, že ho znáte až moc dobře. Opovažte se mi lhát. Ale pán je snad od policie? Tak trochu, jsem detektiv Pankrás, ale otázky tu kladu já. Tak co víte o Billym? Tak trochu jste od policie, tak já tak trochu nevím nic. Klidně si tu šmejděte, ale nic na mě nemáte a ani tu nic nenajdete. Jak chcete. Hernajs, to je teda netykavka. Však já tě dostanu. Já se dostanu tě. Tak, zeptal se na Chtěl jsem se jenom zeptat. Říkala jste, že znáte toho pána dole z baru. Ovšem, že ho znám. Je to můj kolega, hrajeme spolu ve filmu. No jo, vlastně. Jsem já to ale blbec. Já skoro zapomněl, že je to tu všechno jen natáčecí plac. Všechno ne. Tohle je třeba nejen natáčecí plac, ale i můj pokoj, takže se koukejte sebrat a vypadnout. Zatím vám děkuju. Agresivně. Tak, sebrat. Moje velikost to asi nebude, ale hodit se můžou. Ničeho se nevšiml, jenom čumí do zrcadla. Tak tohle tu rozhodně nechám ležet. Asi, na to bych nesáhl ani s 10 rukavicema. No, tady si chtěla vraní pírka, ty jo. A postel? Úžasná dřevem vykládaná postel. Tady si asi musí dít věci. To teda. Tak můžeme tady ještě něco dělat? Okay. Krásný výhled. Vzadu jsou nějaký noble budovy. Není to nějaký VIP? No. Achievement Adventure, trpělivý posluchač. No, dobře. Tak co ještě můžeme dělat? Co máme dělat teda? Přimět Rozu ke spolupráci. No taky... Tak tady můžeme... Radši to po něm uklidím. Ten trus? Zkusit jí to nabídnout jako make-up třeba? A je to. Při nejbližší příležitosti to někde vyhodím. No, třeba to dáme do Roze. Tak jdeme nahoru. Stý nic nedostane. Ale dostaneš tady. Nemůžu, jo? Tak co tady ještě je teda? Slečno? No co je zas? Chtěl jsem vám ukázat tady svý soukromý album. Kde jste je pro boha sebral? Hezký, že? Říkal jsem si, že by se mohlo líbit třeba nějakým novinářům. Kde jste to sebral? To není vaše starost, milá dámo. Ale já... Víte, já byla mladá a hloupá a tak jsem to nafotila. Vraťte mi je, prosím. Kdyby je někdo viděl, tak by mi to mohlo zničit kariéru. Dejte mi je a splním každý vaše přání. Každý říkáte? No, když se tak koukám na to vaše kombiné, tak nemůžu říct, že by mě nic nenapadlo. To ne, to jsem tím nemyslela. Já přece nejsem žádná, to ne. Koukám, že slovo každý je u vás dost relativní, co? Já jsem herečka a ne žádná běhna. To po mně přece nemůžete chtít. Tak mi teda radši honem rychle povězte všechno, co víte o Billym. O žádným Billym nic nevím. Jo, jasně. Vám se asi představil jako Erol. Erol, to je moje neskutečná láska. O tom jindy. Řekněte mi, kde je teď. On zatracený fotky. On odešel do ateliéru VIP.
Mluvila jste o ateliérech VIP, kde bych je našel? Pokud nechcete obcházet tady celý ten náš filmový komplex, tak nejrychlejší je to tímhle oknem. Ale je to vysoko. Oknem? Nejste blázen? A kudy se tam dostanu okolo? No to já vlastně ani nevím. Nikdy jsem tam nebyla. A Erol šel taky tím oknem. Aha, no dobře. Tak když Erol, tak já taky. Přesně, když Erol skočí z okna, tak Pankrác taky. Takže zbudem se na bylo. Nevyprávěl vám náhodou Billy něco o sobě? Odkud je, co dělá a tak? No, on je hrozně pyšnej na svůj rod. Prozradil mi jedno takový tajemství. Víte, jeho rodina vyhrála někdy ve 30. letech konkurs na výrobu sošek pro filmovou akademii. Dokonce tomu i vymysleli název. Oscar je prej jejich vynález. Nějak to souvisí s jeho předkama. Ale když o tom Erol mluvil, měla jsem z něj trochu strach. Nevím proč. Říkáte, že jeho rodina vyrábí sošky? Ano, je to tak. No jistě. Oscario je vlastně Oscar. Tak takhle pronikli do filmové akademie. No. Začali pro ně vyrábět Oscary. A jako vzor jim posloužila ta jejich soška Ozekária, soška prvního. Bill se asi musí dobře bavit, když vidí, že potomci Dionýsa používají sošku patrona Káriovců jako největší ocenění. Tohle přesně odpovídá Billovým vtípkům. Co? Jakým vtípkům? To nic, slečno. To bych vám asi těžko vysvětloval. A teď už mi dejte ty fotky. Už jsem vám řekla všechno, co vím. Dobrá, tady jsou. Ne, že jsem z ní mohla něco vymoct. No, a musím říct, že jsou velice půvabný. Prasáku jeden. Zatím vám děkuju. Ty seš prase, krátce. No, takže se musíme nějak dostat tím oknem. Páni, ono je to vážně dost vysoko. To bude chtít nějaký elegantní řešení. Mm-hmm. Třeba ty silonky. Najdu. Nemůžu nic použít. Mám takovej pocit, že prostěradlo by mohlo pomoct. A? Jen doufám, že ty skvrny na něm jsou od jogurtu. No, tím bych se nebyl tak jistý. Ale tady z prostěradel padají truhly. Člověče, co to děláte s tou krabičkou na líčidla? Co si to dovolujete? Ale, že vy v tom pěkném futrálku schováváte něco důležitýho. Do toho vám nic není. Možná, že není, ale jako detektiv musím prověřit všecko. Tak co pak to tam je? No, je to něco od Erola. Prej hodně tajnýho. Aha, a nenechal to tady čistě náhodou pro mě? Neříkal, že si proto přijde jeden detektiv? No to máte pravdu, ale neříkal detektiv, říkal hňup. Jo, je. To je pravda, tak to by na mě sedělo. Akorát jsem kvůli tomu musela vyhodit všechny líčidla, abych tu krabičku uvolnila. No a? Teď mi chybí pleťová maska. Už úplně cítím, jak mi usychá pleť na obličeji. No, taky jsem si všim. Nechte si ty řeči. Sežeňte mi pleťovou masku a já vám ty věci dám. Pleťovou masku? No to je teda radost. Dobře, tak já něco zkusím sehnat. Máme přece pleťovou masku. Máme biopleťovou masku. To by možná šlo. Prvotřídní pleťová maska od firmy Kobliha a spol. Slečno? Ano. Tady je ta pleťová maska. Byla to fuška sehnat tady nějakou slušnou značku, ale povedlo se. Co to je? Nevoní to zrovna moc hezky. Tohle je zcela nový typ masky, na kterým pracovali dohromady firmy jako Dior, Dav, Pantene a Hornbach celých 50 let. Je to to nejlepší, co si vůbec přát. To zní báječně, když to tak smrdí, tak to určitě rychle zabírá, děkuju. A tady máte klíček od té skřínky. Ty věci od Erola si vemte a klíček nechte vedle. Děkuju vám. Jo, klíček si vezmu sebou. Tak.
A je to. Tak co pak nám tu byl další nechal? Další svitek. A nějaký papír. To je přece další část filmu. Už bych si ho měl konečně někde přehrát. To máš pravdu, ale otázka se mám všechny. A dopis. Ahoj, pan Kráci. Pokud čteš tyto řádky, tak se filmová akademie blíží ke svému krvavému konci. Jestli tomu ale přece jen chceš zabránit, nesmíš lenivět. Tak si pospěš. Čas běží. Smrt Dionýsovi. No. Já toho Vila nesnáším, takhle si ze mě utahovat. Sebejistej mizera za sebou dokonce nechává stopy úmyslně. No, a měl by se přijat, pan Kráč. Má ale rech. Musím sebou hodit, než se stane něco hroznýho. Tak rychle. Máme prostěradlo, tak ho hodíme. No jasně, to by šlo. Použijeme starou dobrou metodu lano z prostěradla. Hoď ho tam. Op. Jen doufám, že to je kvalitní látka. Pokud je to nějaký aušus, tak ze mě bude placatej pankrác. 2D pankrác. Ale možná by to chtělo ještě trochu prodloužit. Sichr je sichr. Nerad bych se šplhal dolů a pak no, bezmocně třepal šilonky, nožičkama jo. Vysoko nad zemí. No, máme silonky. Tak zkusíme je tam. Ty silonky hezky přivážu nakonec. Radši to mít moc dlouhý, než mít zlámaný nohy. To teda. Tak. A tak jdem na to. Když se mi tohle povede slíst, tak si klidně budu moc podat ruku i s tím vysvaleným prckem z mise Impossible. Dole ještě odvážu tu silonku. Člověk nikdy neví, kdy se taková věc hodí. Máš pravdu. Dostal jsem achievement člen klubu tak VIP. Tenhle ten VIP ateliér je jiný kafe než ten zablešený ranč před chvílí. Akorát tu nikdo není. Můj policejní čuch mi ale říká, že tu recepční byl ještě před chvílí. Kafe vypadá ještě teplý a podle vyvěšenýho sluchátka hádám, že recepční měl dost vážný telefonát a musel narychlo zmizet. No ale tady tohle si necháme až na příští díl, takže moc vám děkuji, že jste to dokoukali až sem. Vypadá to, že se naše série blíží ke konci, takže budu rád, když dáte like a já už vás nebudu zdržovat od vašich dalších činností. A čau.